finančně náročným obdobím po Vánocích nepochybně bývá také čas letních prázdnin. Daniela Kočí, finanční poradkyně, nám dnes poradí, jak to s těmi penězi udělat, aby nám vybyly na dovolenou, na radovánky, ale také, abychom potom 1. září, až půjdeme s dětmi do školy, měli i na ty kroužky, které musíme zaplatit. Tak dobrý den. Dobrý den. Je to tak, že vlastně to letní období je finančně hodně náročné? Máte pravdu, letní období je po těch předvánočních, po tom předvánočním období takové jedno z těch zátěžových, protože si samozřejmě dopřáváme víc než obvykle v běžném roce, což je samozřejmé a logické, protože za to, že celý rok pracujeme, tak si chceme tu dovolenou dopřát, chceme si dopřát něco nadstandardního, nějaké zážitky, takže určitě ano, ale je potřeba k tomu přistupovat s rozumem a ekonomicky reálně zhodnotit situaci, na co máme a na co nemáme. Takže už v lednu bychom měli začínat vytvářet nějaké finanční rezervy? Ideálně, co s největším předstihem. My se smějeme takové té v básnících, té epizodě, jak plánují tu první dovolenou v Jugoslávii, druhou dovolenou v Jugoslávii, ale ono to bez toho plánování jako úplně nejde, protože jsou to leckdy velké peníze, jde o to, kam chceme jet a je potřeba si to opravdu s časovým předstihem naplánovat a říci si. Říci si, kam pojedeme a říci si to s celou rodinou i s těmi dětmi, protože vlastně i pro ně svým způsobem tu dovolenou chystáme. To znamená už na počátku zjevit všem, jaké budeme mít peníze a co si můžeme dovolit jako rodina. Určitě je dobré do toho ty děti zapojit, protože ono, my si někdy myslíme, že ty děti chtějí prostě k moři, nebo že prostě je to nutná věc, že ostatní děti jezdí k moři, ale ono to tak úplně pravda není. Oni, ty děti, si to mohou užít s těmi rodiči i někde v kempu, pod stanem, prostě můžou mít i daleko větší zážitky, než třeba lenošit u toho moře a bude nás to stát daleko menší peníze. Takže spíš ty rodiče se někdy stresují tím, že musí jet někam za draho. Ono to tak úplně není. Měly by vlastně děti být vtahovány do té finanční situace rodiny? Měly by vědět, že rodiče třeba mají hypotéku na byt, ve kterém bydlí, že rodiče musí pravidelně každý měsíc odevzdávat určité finanční prostředky na bydlení a podobně, tak jestli bychom jim to měli říkat, těm dětem, nebo bychom je měli ušetřit právě těchto starostí? Jsou na to dva tábory. Někteří chtějí děti ušetřit, rodiče, ale já zastávám názor, že ty děti by to měly vědět. Že bychom je měli vtahovat do těch, ne problémů, ale do těch prostě finančních záležitostí co nejdříve, protože z těch dětí vychováváme finančně gramotné jedince od malička, jenom třeba tím, že tomu malému dítěti zřídíme pokladničku, do které si něco šetří, za to si pak něco koupí. Určitě by ty děti měly vědět, že se letos třeba bude dělat střecha na baráku, nebo že jsou nějaké jiné priority. Prostě vždycky si v té rodině ty priority určit. A ty děti jsou potom, budeme se až divit, ale ty děti potom nám i pomáhají s tím, že prostě nechtějí zbytečnosti a nechtějí kupovat něco, protože vědí, prostě tu motivaci znají. Samozřejmě na dovolenou si můžeme také půjčit finanční prostředky. Dovolená na úvěr, jaký je na to váš názor? Tak já nemám nic proti tomu, když třeba dovolenou si někdo rozplánuje tak, že dneska třeba cestovní kanceláře nabízejí to, že třeba na 3x splatit bez navýšení, jo, upozorňuji. Tak proti tomu nic nemám, ale je potřeba, aby ten člověk se k tomu stavěl tak, že ty peníze dopředu mám, to znamená, že teď jenom je na to nechci použít, ale ne, že to budu řešit, až se vrátím z té dovolené, že to nějak dopadne, že to někde najdu, nenajdu ty peníze, musím je mít dopředu. Ale potom brát si takové ty úvěry vyloženě na dovolenou, tak to považuji za ten opravdu špatný úvěr a znamená to pro ty lidi jenom prostě frustraci z toho pobytu už jako takového, protože tam už druhý týden přemýšlíte nad tím, jak tu dovolenou, až přijedete domů, jak ji splatíte, kde ty peníze vlastně vezmete a tak prostě neužijete si to tak, jak by si člověk představoval. Vlastně ta dovolená není jenom ten zájezd, který jsme koupili pro celou rodinu, ale i tam vydáváme finanční prostředky. Ono se to nezdá, ale přece jenom děti lecos chtějí, i my lecos chceme. Chceme si to užít, to znamená platební karta, finanční hotovost nestačí, bankomaty a podobně, takže vlastně ještě se navyšuje ta cena té dovolené. To je právě ten problém, nebo ta věc, že
si chceme na té dovolené něco dopřát. To je právě ten nadstandard, něco navíc, logicky nějaký ten adrenalinový sport, seskok někde a tak dále. Ano, můžeme, ale opravdu si musíme rozmyslet, aby potom, až přijedeme domů z té dovolené, tak abychom se nepodívali na ten bankovní účet a nezhroutili se, jak jsme se rozšoupli. Jak jsme v mínusu. To už by byla ta úplně špatná věc, ale jako, že jsme utratili víc, než jsme si představovali. A to s tou kartou třeba, já osobně třeba doporučuji kartu mít jako opravdu v záloze pro nějaké případy nouze, ale opravdu si rozhromádkovat tu hotovost, protože ta hotovost se trošku jako hůře utrácí, protože vidíte ty faktické peníze. S tou kartou, jak vám to dělá to píp, píp, tak se ono daleko lépe a rychleji utrácí a potom ten pád je horší. Takže ty děti, když prostě chtějí zmrzlinky tamhle, tohle na té dovolené, potom třeba si přivést nějaký suvenýr, že jo, ty děti jsou na to specialisté, že chtějí si něco přivést, což my jako rodiče jim chceme dopřát. I my si chceme něco přivést. Samozřejmě, něco, co dáme do skříně, už to nikdy v životě nevezmeme, ale je to tak, prostě musíme to z té dovolené mít. Takže to je v pořádku, ale prostě s rozumem. No a myslet i na kvalitní cestovní pojištění, protože pokud dojde k nějakému úrazu, potom ten rozpočet finanční to velice dobře pozná. Během těch prázdnin to není jenom ta rodinná dovolená, ale to třeba ten dětský letní tábor, už jsme tady o tom mluvili, takže to je vlastně další finanční výdej, který máme. S tím taky musíme právě počítat dopředu. To znamená, že vlastně už na tom začátku toho školního roku prakticky víme, že to dítě třeba pojede na školu v přírodě, což dneska taky jako není úplně bezplatné, že pojede třeba na nějaký studijní pobyt, anebo že pojede na ten tábor, tak už i tam prostě vyčlenit ty peníze na tyhle ty věci. No, protože 2 měsíce prázdní děti musí někde být, ano. Když jsou malé. Pokud někdo nemá hlídací babičky a dědečky, tak je to složitější všechno. Takže to skutečně ty peníze jsou tady potřeba právě na to prázdninové období, ale jsou potřeba i na začátku školního roku, už jste leco zříkala k tomu. Pokud jsou 2 děti, jdou do školy, chodí do školy, tak pak už to zase jede. I na to máme myslet v rámci rodinného plánování. Bylo by to ideální. Samozřejmě, když někdo opravdu si to chce pečlivě zhodnotit, ten svůj finanční stav, to znamená tu svoji finanční bilanci, opravdu chce najít nějaké skulinky, kde se dá ušetřit, nebo na co se ty peníze budou brát, tak je dobré si udělat takzvanou finanční bilanci. To znamená, na jednu stranu si dát příjmy, na druhou stranu si dát výdaje a vědět, co prostě v tom roce bude priorita a co nebude priorita. A samozřejmě, aby jsme byli dobrými hospodáři, je to vést domácnost není vůbec jednodušší, než vést třeba firmu. Takže určitě musíme být v plusu. Vždycky se musíme snažit, aby ty příjmy byly větší než výdaje. Ano, ono to jednoduché účetnictví vypadá jako velmi jednoduché. Tam máme opravdu ty 2 strany, které prostě musíme bedlivě sledovat. Ale vždycky se něco stane, vždycky se něco přihodí, co to všechno ty plány změní. Ale i na to musíme myslet, i mít právě takový ten fond na ty neočekávané události a záležitosti. Měli bychom mít několik rezerv. Ideálně bychom měli mít takové 3 rezervy na ty krátkodobější průšvihy, na ty střednědobé a na ty dlouhodobé. To znamená mít alespoň 3 měsíční platy, jak se říká, pro takového toho strýčka příhodu, do kterých se nebude za žádnou cenu sahat. A ty se potom použijí, protože dnes jste zaměstnaná, zítra být zaměstnaná nemusíte být. Takže prostě tam, aby člověk měl možnost překrýt takovéto období, než si třeba najde novou práci, protože dneska téměř každá rodina má hypoteční úvěr, má nějaké stálé prostě platby, které musí prostě udělat. Musíme někde bydlet, musíme platit nájem a tak dále. A prostě když nebudeme mít tu rezervu, do které je v případě této nouze možno sáhnout, tak nastanou velké problémy a to pak může roztočit dluhovou past. Je právě problém té dnešní doby, že většinou chceme všechno hned teď okamžitě a právě, že máme možnost díky různým úvěrům, které se tady právě hojně nabízí, že to je tak snadno dostupné a v tom je možná to největší úskalí. Tak ono snadno dostupné, jsou takové ty, řekla bych, trošku i ty nebankovní půjčky, před kterými bych teda ráda varovala. Pokud už si člověk musí půjčit, tak opravdu ať kouká na ty nějaké vhodné instituce, prověřené instituce, ale hlavně ať si spočítá, jestli se mu to opravdu vyplatí. Hezkou dovolenou vám přeji a děkuji mnohokrát. Naschledanou. Děkuji, naschledanou.